Scháníte právě menší kompaktní byt na investici či k vlastnímu bydlení? Jmenuji se Jakub Žižka a jeden takový bych pro vás nyní měl. Pojďte se na něj podívat. Veškeré informace o tomto bytě najdete na www.prodejbytubrandýs.cz. A pokud se vám líbí vše, co jste až doposud viděli, tak mi zavolejte a domluvme si prohlídku. Těším se na vás.